Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal architekt Nové zlínské nemocnice Miroslav Pospíšil. Dobrý den. Dobrý den, zdravím diváky naší televize. Pane architekte, jakou kvalifikaci musí mít architekt pro to, aby, řekněme, dostal zakázku kreslit nejmodernější nemocnici ve střední Evropě, jak je často hejtmanem Zlínského kraje tento projekt nazýván? Jasně, tak samozřejmě tu nejvyšší, nejlepší. Já bych rád řekl taky vlastně hlavně to, že my, naše práce, kterou teď děláme a vlastně to zakončili, není vlastně projektem nové nemocnice. Vlastně my jsme v takové fázi předprojektové přípravy. Naším úkolem je provést dokonalou analýzu místa, které je pro tu stavbu určeno. To znamená, samozřejmě řešíme v té podstatě umístění nemocnice, ale se zohledněním všech skutečností, které to místo má. Takže my se snažíme podrobně pojmenovat všechny parametry toho místa, profil terénu, jeho orientaci na světové strany, vyhodnocujeme dopravní napojení místa a samozřejmě také dopad toho nového záměru na současnou zástavbu, která tam i na tu plánovanou zástavbu, a snažíme se, aby vlastně výsledně vše fungovalo v jakési vzájemné synergii. To znamená, aby ta nemocnice nebyl solitér, který se odvrací vlastně od těch okolních ploch a funguje jenom směrem dovnitř, ale také, aby vlastně v místě nemocnice vznikla vlastně nová městská čtvrť, která bude přínosná pro vlastně obyvatele Zlínského kraje, ale i pro ty sousedy, kteří tam jsou, formou nabídky různých služeb, i obchodních prostor a podobně. V čem je z architektonického hlediska ta nemocnice, řekněme, unikátní podle vás? Unikátní. Unikátní podle mě je hlavně tím, že to je po hrozně dlouhé době stavba nebo novostavba nemocnice na Zelené louce v České republice. Víte, ona samozřejmě každá nemocnice, nemocnice je vlastně jedno slovo, každý si pod tím představí něco jiného, ale nemocnice je vlastně soubor různých klinik, pracovišť a každá je trošku jiná. I ta zlínská samozřejmě je specifická, protože vycházíme se zadání, které vychází z analýz jako potřeb, které vlastně v regionu je potřeba po té zdravotní stránce řešit. A rozhodně unikátní je to, že novostavba na Zelené louce dává možnost optimálně uspořádat provozy nemocnice podle nejlepších možných parametrů a požadavků, a to jak uživatelů, tak i samozřejmě pacientů nebo klientů. Vy jste už podobné projekty někde kreslili? My jsme se podíleli na několika projektech zdravotnických vlastně podobného typu, ale pravda je, že v takto velkém rozsahu, právě protože to je unikátní projekt, minimálně v rámci Česka, tak to je asi poprvé. Jo? Ale podotýkám znovu, že my připravujeme vlastně podklad pro ten velký projekt, jo? Kde samozřejmě snažíme se vyzdvihnout ta pozitiva, které to místo má, tak aby vlastně všechno fungovalo tak, jak má. Hodně se hovořilo a diskutovalo o tom, jestli není možné ten záměr nové nemocnice vměstnat do toho stávajícího vlastně do toho stávajícího prostředí, do toho stávajícího pozemku, tam, kde ta nemocnice teďka stojí. Zabývali jste se i tímto? No, rozhodně možné to samozřejmě je. Pravda je, že ten stávající pozemek má své limity. Na jedné straně je to koryto řeky Dřevnice, na druhé straně vlastně se zdvihá vlastně terénní profil. A ta současná podoba vlastně vznikla konec konců jako většina vlastně nemocnic v Česku, jakousi postupnou genezí, kdy bylo nějaké původní jádro a vlastně na to, k tomu se různě doplňovaly další pavilony. A mnohdy to přerostlo jakousi rozumnou míru. Konec konců současná nemocnice, když ji procházet má na délku téměř kilometr, a dokonce v areále je orientační tabule s označením bufet 650 metrů. To je špatně. A samozřejmě, jak se ptáte, jestli by ta nová koncepce mohla být tam,
Určitě mohla, akorát tam dneska vlastně na tom místě už dneska něco stojí. Tam stojí spousta budov, spousta pavilonů, které by se museli nejdřív demolovat a na jejich místě vystavět jako nové objekty. Na to dokonce byla zpracována i studie a dokumentace, která s tímto postupným upgradem tému se uvažuje a byla rozvržena asi do 8 až 12 let. Já si nedokážu představit, jako jak by to reálně probíhalo, protože být minimálně 8 let na staveništi je z pohledu pracovníků nemocnice velmi stresující. Dokonce si myslím, že by po nějaké relativně krátké době opustili nemocnici a samozřejmě poté by to opustili i pacienti, protože by není důvod tam vlastně chodit. A proto vnímám to rozhodnutí vystavět nový objekt na zelené louce jako velmi zásadně pozitivní. Jak složitě se rodí takový projekt s tím, že je neustále připomínkován lékaři, zdravotnickým personálem? Teďka proběhly i diskuze s občany, to znamená, je připomínkován i veřejností. Jak to probíhá? Víte, ten proces toho projektování obecně je vlastně dialogem. A jak jsem zmínil, krom toho, že se seznamujeme s těmi technickými a urbanistickými parametry toho místa, tak samozřejmě sbíráme i podněty od všech, kteří k tomu mají co říct, kteří se vlastně týká. A takže se snažíme vlastně i do toho konceptu různé postřehy a podněty jako zapracovat, ale samozřejmě v jakési únosné míře, protože bychom neradi, aby ten výsledek dopadl podobně, jak když pejsek s kočičkou vařili dort, každý tam dal to, co má nejraději, ale výsledek vlastně nebyl dobrý. Že? A my tak jako máme představu o tom, jak by ten koncept měl vypadat. A je důležité tuto představu stále držet v té základní podobě. Nicméně určitě ty podněty v nějaké větší či menší míře mohou být do těch výsledných podob konceptu zapracovány. Typickým příkladem je například umístění heliportu, kdy občané si vlastně stěžovali, že by je to mohlo rušit. Je to tak, my samozřejmě tyhle ty věci ohledně heliport je navržen nebo koncipován na straně odvrácené od obytné zóny a i za stěny vlastně hmotou nemocnice, ale podobně to funguje například i vlastně s parkovacími domy, protože jak jsem zmiňoval, pozemek je lemován frekventovanou třídou 3. května a samozřejmě do nemocnice přijíždí spousta klientů, návštěv a většinou tedy z nějakých 90% osobními auty. Proto vlastně na hraně toho pozemku navrhujeme parkovací dom více podlažní. A ty objekty, kromě toho, že nabízejí možnost parkování, tak ty, které jsou podél 3. května, tak vlastně jsou jakousi bariérou akustickou a protiprašnou oproti komunikace versus nemocnice. A samozřejmě i ty parkovací domy budou stavby ekologické, budou mít zelené fasády, zelené střechy, už se i s fotovoltaikou, navíc ještě v parteru těch parkovacích domů bychom rádi navrhli i drobné služby nebo komerci, protože vlastně vnímáme, že v tomto místě vznikne nová městská čtvrť. A podobně je to i směrem k sídlišti, neboť já vím, že v listopadu v nějaké debatě byl požadavek vytvořit nějaký val, který odstíní právě sídliště Malovické od nemocnice. Místo valu máme parkovací domy a samozřejmě taky jako zelené, ekologické z obchůdky směrem od nemocnice, ale současně nabízíme pro obyvatele sídliště možnost parkování, které bude určeno jenom pro ně, se samostatným příjezdem od sídliště s kapacitou cirka 100 parkovacích míst. Takže teoreticky by to mohlo zkvalitnit bydlení i těm lidem v blízkosti té nemocnice? Je to naší snahou. Je to naší snahou, aby vlastně ta výsledná podoba byla přínosem i pro ně. Samozřejmě bonusem je i to, aspoň z mého pohledu, že mám blízko té nemocnice. Ale
jak jsem říkal, v parterech parkovacích budou kavárny, jo? Bude tam možnost sezení na venkovním bulváru, bude tam udržovaná zeleň v rámci toho komplexu. A samozřejmě to parkování, to je jakýsi bonus, protože známe také aktuální stav, no, problémy parkování na sídlišti, proto si myslím, že tato alternativa mohla být i pro místní jako zajímavá. A jak bude vlastně vypadat z toho architektonického a funkčního hlediska ta samotná nemocnice? Představte tu nějakou tu vnitřní logiku. To je ještě dlouhý, dlouhý proces. Samozřejmě my bychom rádi v tom konceptu to také samozřejmě uvádíme, aby architektura, která vlastně tam vznikne, byla vlastně typickou nebo měla prvky, které jsou charakteristické pro Zlín. Vycházíme z principu funkcionalismu, protože vnímáme, že nemocnice jako taková obecně i vlastně jsou v dispozici, by měla být velmi přehledná, srozumitelná, lidé by se zde měli snadno orientovat a vlastně podobný princip by měl být uplatněn i vně objektu. A vlastně i ten hmotový koncept, který vlastně dneska máme připraven, tyto prvky domnívám se zohledňuje. A jak bude ten monoblok, o kterém se hovoří, vlastně uspořádán? Už se to ví? Ono se hovoří o monobloku. Ono těžko nějak zařadit konkrétně typ toho objektu. Jo. Někdo říká, že to je nemocnice uličního typu, někdo to nazývá monoblokem, protože jsme tak jako zvyklí, pro nás pohodlné řadit jenom architekturu, ale třeba možná i lidi jako do různých skupin. Srdce té nemocnice je monoblok, to je pravda. Protože v tom monobloku je koncentrována většina vyšetřoven, operační sály, jednotky intenzivní péče, jo, speciální vyšetření, jednotní chirurgie a tak dále. Nicméně, tento monoblok, který je srdcem nemocnice, tak na něj vlastně navazuje spousta dalších provozních celků. Například v té části severní, nejblíže vlastně ulici 3. května, jsou dvě ambulantní křídla, což je vlastně jakási poliklinika, kam budou docházet pacienti na plánované návštěvy a je tam také největší vlastně pohyb osob, protože ten koncept pracuje s tím, že ty provozní toky se sklidňují směrem od severu k jihu, tak vlastně, jak se ta lokalita samotná sklidňuje od komunikace 3. května až vlastně po úpatí Vizovické vrchoviny. A i to schéma je takto vlastně řazeno, že ambulance nebo poliklinika je nejblíže vlastně té hlavní komunikaci a vlastně směrem na jih k té části nejklidnější jsou lůžková křídla. Takže vlastně by neměly být lůžková křídla nikterak rušena těmi lidmi, kteří budou přicházet do ambulancí. Tak, ty právě jsou orientována do zeleně, jsou orientována vlastně svými osami podélnými tak, aby okna, která vlastně z těch pokojů vlastně byla orientována směrem východ-západ, byly optimálním oslunění a samozřejmě i ten faktor té klidové zóny tam hraje určitou roli a my chceme právě, aby ten areál celý byl velmi kvalitně doplněn zelení. Byl jsem o bulvárech. Bulvár v podstatě je široká městská třída se strmořadím po obou stranách a to tam taky bude. Ale té zadní části u těch lůžkových křídel, tak tam vlastně to vnímáme, že už vlastně prolíná ten pozemek s tou řekněme, divokou přírodou, která tam je, takže ta zeleň tam má spíš takový už jako méně organizovaný jako tvar, méně rozhodnou podobu a chceme, aby zeleň právě možná byla i jednou z terapií, který ten vlastně koncept nabídne. Vy jste hovořil o tom, že teďka jste ve fázi možná ani ne studie, kdy bude tedy ta studie kompletně dopracována, aby na ní mohla potom navázat ta projektová dokumentace? No, já konkrétní termíny asi vám neřeknu, ale vím, že investor teď připravuje aktuálně podklady pro velkou soutěž, no pro soutěž na vlastně všechny další stupně projektové přípravy a na to vlastně potom by už měla navázat samotná
no, výběr nejdřív hotovitele stavby a potom samotná realizace stavby jako takové. Ale vzhledem k rozsahu toho projektu, tak samozřejmě je to otázka měsíců a možná let. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl architekt Miroslav Pospíšil. Děkuji, že jste přišel. Já vám děkuji za pozornost. Na shledanou.